Zdrž lidi, tu Tomasino a já vás vítám u 12. a posledního dílu z hry Mafia 2 a z datadisku Joeova dobrodružství. Hned pro začátek se pustíme tady do této úplně poslední mise, je zlatá mise, takže je to úplně poslední, takže jmenuje se Bordel. Těch posledních pár kšeftů stálo pěkně za hovno, něco mi tady nesedí, musím se stavit do bordelu a pokecat si s Rokem a Edim. Navíc mám v hubě sucho jak na Sahaře. Jo, je to nejlepší, problémy si vyřídit v bordelu. Tak jo, jdem dovnitř. A pro začátek promluv si s Edim. OK, jdem si promluvit s Edim. Pro začátek vám chci říct, že tento díl už měl být natočený před týdnem. Přesně před týdnem. Jenomže stal se tady, byla takový jeden malý problém. A to takový, ahoj čau, jak se máš, že já jsem to nahrával, no a jak si se mi nenahrál zvuk, tak počkej, já jsem to sice hrál před týdnem, ale nevím teď už zase kam mám jít, myslím, že tady. Po minule jsem tady, sorry. A ona to nevylila, já jsem to, dívejte, buch. A ona to, oh, to je, ty to máš přilepené, zajímavé, dobré. A já teď fakt, ale nevím, můžu vyskočit na to podium, nemůžu vyskočit na to podium. Tady někde jsou schody, hej chlape, ty seš tady pěkně ožralej. Jo, tady musím. No. Takže nenahral jsem zvuk a zkoušel jsem to dodabovat, ale jaksi stalo to pěkně za nic. Takže ono tam není ta správná energie, když to dodabováváte, takže to není to ono, no jak originál. Tak jo, super, jsme tady. Hej Joe, nazdar chlapi. Jak to šlo? No nebyla to procházka parkem, to ti povídám. Přepadli mě zmrdi. Jasně, o tom pokecáme pak. Hele, omluvte mě na chviličku, chlapi. Hej, Joe, přines nám další rundu. Jasně. Ale ne, Clemente ho postřelili, co budem dělat? Tak já doufám, že mám dost na boju a že nebudu to aj... Tak umři. Já rychle přebičou, tak. Já jenom doufám, že mám... Au. Sorry, že mám dost na boju, pač nevím, jestli od minula jsem to... Tak, paráda. Pojď sem. Jo, další hetka. Pojď sem. Jo, jsi na zádech jak tvoje matka. Přesně tak. Umři. Pojď sem. Pojď sem. Oh, další. Paráda. Jak to, že už mě zase hledají? To nebylo ani v normální Mafii 2. Tak, super. Umři. Tak, vedle. Pojď sem, vystrč tu hlavu. Vystrč tu hlavu, kamo. Tak, vedle, sakra. Pojď sem. Tak, ještě. Ej, já jsem ho střelil do srdce a on furt žije. Pojď sem, brokovní, si to nepřežiješ. Pojď sem. Tak, nadhera. Přežil jsi to, nepřežil? Myslím, že ne. Paráda. Tak, a jdem. Vemem si tu olejničku, počkat, ale tady někde byl Thompson. Munice semi. Jak to byl někde Thompson? A já mám Thompsona plného, takže je to cajk. Počkej, on tady byl někde, pojď sem. Kamo? Jo, nadhera. Jo, další, pojď sem, ty jsi tady schovaný. No tak se ukáž. Pojď, kamaráde. Tak se to dělo. Oj, hoši, umřete oba dva. Tak, super, tak se mi to líbí, přebijem. Tady si někde pozbíráme munici, tady máme posledních 90 nábojů, tak to pozeberem. Co, tady musím jít, ne, já musím jít sem, jenomže ty se tam bojíš jít první, že... Oh, dobré kamo, dobré, jo to byl náš, ale nevadí, jste jako zabil někdo jiný a ne já, takže je to caj, já se nemusím starat. Jau, tady jich je trošku moc. Schováme se pod sem, hajzle, pod sem, umři ty za barem taky. No pojď, ukaž se, jo, pěkně vás kosím. Vylez. Tak, přebíč ho, udělej, tak. Pojď, vylez. Hej, ty se bojíš, kamo? Tak, pojď. Jo, přesně tak. Jo, tudma nemůžem, tudma je to zablokované. Tak projdem tudma. Ale copak? Bojíš se? Nejsou tu nějaký playboy, když už jsem tady... To je otázka, jestli v bordelu je playboy, to je jasný, že jich tady bude plno. Tak, počkej, tady někdo určitě na nás vybafne, ne? Já už si to opravdu nepamatuju. Jo, tu... Já si beru dveře, paž na podium není nic vidět. Tak, podium jsem měl posledně a tam to bylo strašně debilně vidět.
Takže jsem tam, radši si teďka vybírám po druhé dveře, je to lepší. Tady se, op, ne, rychle se, rychle, Joe, tady, tak se schovej. Jsem se chtěl schovat za tu sedačku, tak. A máme, už nemáme žádné náboje, tak vemem si třeba odstřelovačku, kde seš? Či tady jsou někde, jo, tam je. Tak, jak to, že? No pojď, vylez znova. Jo, tam seš. Pojď sem, kamo, vedle. Proč já se furt ne... Ježišmarja. Pojď. Pojď. Tak. Jak to, že ho to nezabilo? Hej. Jau. Hele, kdo to přiběh? Je, já mám granát. Parada. Hop tam. Tak. Třísk. Nádhera. Vezmem si tady olejničku. Hej. To byl kdo teďka? To byl ten Eddie? Počkej, kde je kdo? Jo, to je Eddie. Eddie, ty se teda vrháš. Ty seš lepší než... Joe, když jsem hrál za Vita, kurník šopa. Tak, a i když vlastně i Joe se tam hrnul. Všichni utíkáte, co? Bojte se. To jsou jenom kulky, prosím tě, to jenom svíšky kolem hlavy, to nic není. Au, ej, kde tady po mě střílí? Tu je někdo, nejde hodně blízko, tady je. Pojď sem kam, hej, já vám tam hodím zase granát, jo, to bude sranda, když vám tam hodím granát, co? Teď si přebiju tady vemu brokadu, potom. Tak, brokovince proti brokovinci, tak. Jde to urazit? Nejde to urazit. No pojď. Ukáž se, kamo. Jak to, že mě můžeš sestřelit skrz sochu? To není... Tak jak je taky, jo? Zabiju. Ej, ta socha jde rozbit. Luxus. Tak co, už... Ještě žiješ. Tak, super, nádhera. Neboj, neutečou. Oni se... To... Aby utekli, jsou normální, přece nás musí zabít. Tak. Jo, fakt? Vlastně jo, to máš pravdu. Jo, fakt, pojď sem na chvíli. Jo, vedle. Pojď sem vylez. Uhu, umři. Nádhera. Zdechněte vy. A seš na zádech jako tvoje matka. Jo, ty ještě ne. No pojď. Jo, tak. Už je krásně po tobě. Můžem bez problému teď běžet. Hele, tady si vemem. Au, tak nemůžem. Tak jsem si to naivně myslel. Jak to, že jsi přežil? No pojď, kamo. Co to máš za zbraně? Ty máš Magnuma. Tak, a teď už jdem ven. To tačou, musíme za nima. Fajn, padej dovnitř a postarej se o ně. Co pak ty mě nepomůžeš? Někdo tady musí zůstat, co kdyby se objevili další. Hele, postarej se o tohle a já se postarám o tebe. Máš mi slovo. A teď makej. Jo, vlastně jo, tady teďka jsme v té naší známé místnosti, kde prostě kde byla přestřelka i s tím Vitem, jak tady ho vlastně ten Clemente uvěznil. Pojď sem, tak. Tady mi to najdi Roka, jo, musíme najít Roka a pak toho Roka musím zabít, tak. Tak, jo, super, ale chci lepší jinou olejničku, tohle chci. Kde jste kdo? V tom snad si budu šetřit na později. O, jo, tady je jeden, pojď sem. Tak, ještě žiješ? Teď už nežiješ. Kurňa, jich tady nějak moc. Tak, přelezeme skrz roh. Hop, jo, tady je jeden schovaný, pojď sem. Tak, ještě neumřel? Au, jo, Joe přebí zrovna? Tak, super. Ano, a vás mi vyskočil, výborně, zrovna v té nejlepší chvíli. Tak, kde jste kdo? Kde vás můžu dál postřílet? Hraje nám i taková ta luxusní napínavá hudba. Myslím, že ne, teď už jsou tady až na schodištích, takže teď bych mohl bez problému vyběhnout tady. Tady se jeden ukáže. Tak jo, skvěle, přelezeme roh. A teď tady budou dva nebo tři nebo kolik jich tady bude. Tak, tady další, hetka, nádherné. Daří se mi pěkně. No je taky pravda, že už to tady znám, takže už to není takový ten first feeling, ale tady je ještě jeden. Tady je a tam je vzadu, jo, a oni tady mají i brokovnici. Tak, umři, jo, už konečně umřel, a to je, či on utekl? Tady ten utekl, jo. Munice Tomík, olejnička, takže si přebijem, ať máme, no tak přebij si, sice mi tam chyběly jenom, a granáty, jo, odsud je mám vlastně na posledně tyhle granáty. Tak tu je další Tomík, takže mám úplně plnou nádrž. Už jdu, jau. No pojď, tak,
Jo, ty. A kde je tu posera teď? Ha? Tak, umři. Jo, skvěle, skvěle. Kde je kdo? Tak tady, jo, teď tady tudma nemůžu, pač tady je to zadělané, jeho, už tě vidím, kamo. Už jsem tě zahlid. Máš štěstí, že jsem tě, jo, tady jede, další čumí. Ha, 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 neschoval se z mis, kamaráde. Jo, to byl vlastně on, který, je, on měl tu, no, jak se tomu nadává. No, nevzpomenu si, tady tohle měl. Fakt ne? Tak, sorry, kamo. Tak, dneska jsem tě zachránit. No, vylez. Tohle měl, no, tu, ne, nespomenu svak. Odstřelovačka, třísk, a je po něm. Třísk, ještě žije? Nebo umřel, nevím, asi je po něm. Tak, au, někdo nám tu hází granáty, musíme se schovat. No, samozřejmě, no, tady udělali kouřovou clonu, nebo ohnivou clonu, že jako je jejich zvykem. Jau, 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 au, to rychle utíkáme, utíkáme. Tak, pojď sem, jo, ty jsi náš, to je taky náš, tam je cizí. Tak ten přežil, ty umři, nevím po kom střílíš, ale... No, jo, aha, dobře, ty už se jenom kryješ. Tak jo, tak rychle proběhneme sem a pojď sem, kamo. Třísk, přímo do hlavy. Přímo do hlavy. Kdyby se to tady počítali za to body, tak už mám několik bodů. Tak tady se radši vemu Tomíka, ať jsem připravený na nejhorší. Já si fakt nepamatuju už... Jo, tady vlastně mi zhodí ty, ten roka, ou, oh, jo, tohle, rychle, šplhej přes překážky, na co, když to takhle obejdu krásně, ale jo, tohle budu muset rozstřílet, no tak, tak dobře, tak, tak, skvěle, rozstřílíme to je nejlepší, to je super nejlepší, tak opět si vezmeme zpátky Tomíka, nebo si tady vezmeme třeba olejničku, to máš přebitou, teď ji máš přebitou, skvěle. Tak, super, save point. A zatím jsem ještě neumřel. A... Op, op, kurník. Pojď sem, tam seš. Tak, jo, už umřel. A jak to už neznají moje jméno? Ale nenadávej mi furt... Jo, to je to světlo hnusné. To jsou ty hnusné světla tady. Které, přes které nic neuvidím. Tak, jo, skvěle rozbité. Hele, tady je ten skvělý Tomík. Ne, Tomík, to je... Či budu muset... Tak, do pojistkové skříně. Au, to jsem se tady minule dobře vydupal, že jsem měl... Je, Playboy. Pěkná. Tak. A, umři. Hej, ty jsi sejmu vlastního, hej, kamo, ty jsi fakt dobrý. Tak, kde je ten skvělý Tomík tady, tohle? Tak, to nevím proč, ale mi se tenhle líbí. On je aj takový nějaký fajný. Hej, kde jste kdo? Já tam seš. Kamo, já se tady schovám. Tím pádem mě nemůžeš dostat. Tam viděl jsem tvoji hlavu, viděl jsem tvoji hlavu. No vylez. Jo, tam je další, jo, tu jsou. Já, on má brokadu. Tak, skvěle, skvěle, počkej, ještě ty. Hej, vy máte všichni brokovnice a vy jste s tím lepší normálně než já. No tak, někdo umí s něčím, že? Tak, jo, on má tu odstřelovačku. On má tu luxusní odstřelovačku, tak. A teď nevím, kde, on je někde tu. Kamo, kde seš? Jo, tam seš. Skvěle. Tak, to by mělo být všecko, ne? Co tady? Jo, zase ten dobrý Tomík. A vy máte fakt skvělé zbraně. Hej, kamo, ty seš. Ty vole, to teď bylo ochlup. Pocen, co ty máš, jo, ty máš olejničku, tak počkáme, až se trošku uzdravím. Bo to je fakt, jsem teďka šel trošku kamikadze. OK, co to, MP40. Počkej, kde teď? Kudy teď? Kudy teďkom? Myslím, že tady. Jo, další to hnusné světlo. Tak. Pryč s ním. Jo tak, vy teď pomíní na mě, ty budeš posílat svoje kompány, že? Jau, co to bylo? Co to bylo? Tak to ne. A tak dobře se mi vedlo. No samozřejmě, že od tohohle z toho save pointu naposled, že? Ano, skvěle, tenhle Tomík prázdný. Tak, teď aspoň už vím, co mě čeká. Pěkně jsem si to oživil. He. Koho? Jo, toho kamaráda Vita. No, můj Vito, ten je bohužel jaksi trošičku ve vězení. A to jenom díky vám. Tak, vemu si toho Thompsona. Kde je ten Thompson? Počkej, najete brokovnice. Jo, tu je ten Tomík. Pojď sem.
Zavazí mi ta hnusná skříň. Jo, světlo zneškol, když střel do pojistkového. Tak, skvěle. Tak, ty jsi mezi tím přebíjel a já jsem ti krásně sejmul. Proč ne, že? Tak zatím budu šetřit tady tím, pač... Jau, pojď sem. Tak, skvěle, přímo mezi oči. Tak, schováme se teď semka. A teď, kámo. Kde seš? Tu seš někde. Bude tady schovaný. Ne, tam je. Třísk do hlavy. No, teď po mně půjde jich zase plno. No pojď. Jo, s brokovnici nebo s čím to seš? Tak, poslední náboj přebijem. Joe, tu jim můžeš rychle přebíjet, to je fajné. To je fajné. Pojď sem, jo, tu seš. Ježiš, Joe, střílej, rychle. Rychle, ty vole. Tak. To bylo hodně ochlup. To bylo hodně moc ochlup. Tak, kde jste kdo další? Vy to máte vyběhnout, ne? Jo, už běží. A odkud vyběhne? Tady, odsud. Tak, umři! Ty vole, teď jsem se až lék. Teď jsem se lék, jak se tady utehli hry nějak neléká, nebo to? Tak, teď ve mě hrklo nehorazným způsobem. Tak, vemem tady, pozbíráme si tu náboje. Skvěle, přebijem si tady tohoto odmíka. No tak, sundejte ho, jasně, známe. Známe všechno, schováme si za zítku. Ježíš, jo, ty si zrovna přibiješ. Pojď sem, Roko. Jo, tak, zrovna když po tobě začnu střílet, tak ty utečeš, že? Tak. Ty umři, kamo, hej, ty žiješ, já jsem myslel, že jsi mrtvý. Ne. Normálně tak, jako, děláte si prdel. Pechni, konečně už, pojď sem. No vylez. Já už vím, proč vás jde tak těžce zabít. Vy máte totiž neprůstřelné vesty. Takže vás je potíž zabít, tak. Ale vy máte ty dobré tomiky. Tak, ty máš M1 Garant. No, takže je, tady máme sandwich, takže se můžeme občerstvit. Můžeme se konečně vylepšit. No a tady vlastně po mně znova budeš chtít další ukladání. Tady znova budete říkat, a jo. Jo, je to přece jenom jeden chlap. A vy to bílé na sobě, co mají, to jsou ty neprůstřelné vesty jejich. Tak, ty taky umři, ty taky, jau, to, ty jo, jich tady je nějak moc trošku, no a navíc mají ještě ty neprůstřelné vesty. Takže to je úplně luxusní. Ty máš tu, tak počkej, já zase granát, tak. A, jo, hodil, ty vole, kamo. Hej, ne, on zrovna přebyl, já jsem rychle chtěl překliknout nějakou zbraň a on zrovna přebyl, naštěstí máme další save point, takže nemusím jít až tak daleko. Jo, je to přece jeden chlap, ne, přece se s ním nebudete srát tak dlouho. Tak, vemem zase rychle granát, jedničku, hodíme tam rychle granát a vemem si... Umři ty hovado! Ty vole... Co to bylo? Já jsem do něho vypadal celý zásobník. A on žil. Měl jsem asi do hlavy. Jau. Rychle přebiť, Joe. Tak. Hej, já vím, vy tady půjdete takhle teď po mě, co? Pojď sem. Tak, do hlavy. Umřel. Jo. Do hlavy. Musím mířit do hlavy. To je to nej... Au, to je to nejúčinnější místo. Hlava, tam nemají neprůstřelné vesty, takže tam je to v pohodě. Tak, ještě jeden tam někde, tak jak kdyby na dostřel. Tak, jo, tady skurvené světlo. No, tak vylez, mám 7 nabojů, těma 7 nabojema jsem tě netrefil. Tak, dobře, berem si druhého Tomíka. Tak, už jsem tě trefil, paráda. Tady jde aspoň na té minimapě vidět, zda je mrtev nebo ne. Tak já zkusím. Sejmu tohle světlo, které mě by tam oslňovalo. Tady taky. Aha, to rozbít nejde, dobře. Tak, kudy kam? Kudy kam? Rychle. Kudma oni vylezou. Já se radši schovám tu. Jo, tam je jeden. Už ho vidím. Ten klobouček tam. No tak, aha, uděláme to následovně. Hop. Tak. Jo. A ještě další tam někde jsou. Šup, hodíme tam další. Jak to, že je to nezabilo? Tak vememe si... Tady ten, ne, tady ten. A už je tam vidět.
No tak, nebo oni jsou nahoře? No nahoře asi nebudou. Ale je jasné, že jsou tu, takže se... A zas má brokovnici. A zas má neprůstřelnou vestu. Tak. Jo, tu je. Tak. Krása. Přebij, dokud máš čas a seš dobře krytý a nikdo po nás nejde. No, jakože jde po nás, ale zrovna není nám někdo před ksichtem. Hej, kamo, jak tě střelím do hlavy a ty furt žiješ? Teď si umřel. Zase si přibijem. Pojď. Jak to, že počkej, Joe? Odmaskuj se nebo odkryj se. Tak rychle přeběhnem sem. Vykouknem. A celého pokropíme. Tak, konečně. A to už by měl být poslední. To by měl být, mám taky pocit, už poslední. Doufám, že už tu nikdo jiný nebude. Trošku se mi to jak pokousává. To byla velká chyba, debile! Kdyby jsi jen věděl, co udělá Carlo! Tak jo, tohle je úplně všechno. Počkej, mi to píše začínovou misi. No, to je jedno. Je to zkrátka opravdu, ale opravdu úplně všechno. Kdyby, jo, 24 tisíc. Kdyby to hrál úplně jakože předtím, tak mi to napsal. Gratulujeme, dokončil se Joe'ova dobrodružství, můžeš zlepšovat své statistiky a blablabla, keci. Takže to by bylo pro tenhle ten díl úplně, ale úplně všechno. Jsem rád, že jste se na tenhle čau, kamo, podáš mi noviny. Hej, co píšou? Co píšou? Mi to neřekneš? Mi to fakt neřekneš? Co když tě zastřelím? Jo, dost, dobré. Dobře, už nebudu střílet, okej. Okay. Počkej, jo, tu na mě někdo míří. Oh, policajti, ještě, že jsem to schoval. Ha, hej, hoši, tady je někdo mrtvý a vás to nezajímá? Tak si jeďte. No. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, budu rád za každý odběr. Jsem rád, že jste se koukli na celou Joe dobrodružství, na celou moji sérii. Jsem rád za všechny palce, za všechny komentáře. Omlouvám se za to, že dlouho nevycházely žádné díly, jak předtím, že to vždycky trvá, než něco vydám. Ale to víte, byly prázdniny, já jsem furt někde lítal, nebyl jsem doma, ale zítra začíná školní rok a to už budu mít odpoledne snad víc času na natočení. A navíc ze začátku roku to bude takové klidné, hele, tady je brána. Ze začátku roku to bude takové klidné, pohodové, takže budu točit a točit, když budu mít náladu, čas a hlavně co. Ano, mám co točit, mám naplánované dvě nové série a které to budou, no, prozradím, že jedna série bude z Minecraftu, ale to nebude obyčejný jen tak Minecraft, ano, budou to nějaké mody. Jaké mody, to vám neřeknu. No a druhou sérii, to bude trošku akčnějšího něco. Něco, jak byl tady Joe, tak něco v tom stylu, jakože nebude to Mafia, nebude to Jimmyho Vendetta, ale bude to něco prostě střílečky, auta a tak dále. No a to je ode mě teda úplně, ale úplně všechno. Jsem rád, co jsem říkal, že jsem rád, že jste se na to podívali, že jste se mnou byli celou tu sérii, ale poděkuju vám znovu. Jsem rád, že jste se koukli na tento díl, jsem rád za všechny odběry. No a u dalších dílů z hry
Mafia 2 už se neuvidíme, ale uvidíme se u dalších dílů z jiné série. Jsem rád, že jste s námi. Mějte se krásně. Zduřak Cip.